Přední rozhodčí pan Boží Bojko Spoš nám přivedl závodníky první skupiny dnešního prvního kola druhé ligy ve vzpírání mužstev. V prvním kole se představí závodníci Matěj Cáp, Sokolový Hozenkov, Ondra Nguyen, Tatra Kopřivnice, Pavel Prhel, Tadžela z Brno, Dalibor Kuník, Teže Třinec, Lubin Bolzer, Teže Třinec, Daniel Berka, Tatra Kopřivnice, Antonín Třidík, Sokolí Vyslaní Zlí, Jan Bozorka, Teže Třinec, Martin Okurek, Tadžela z Brno, Ondřej Bobjanský, Sokol Jižní Svahy Zlín, Josef Maršálek, Takhela z Brno, Vojtěch Paška, Sokol Nový Hrozenkov, Tomáš Přistá, Sokol Jižní Svahy Zlín, Tomáš Hromobilský, Tatra Kopřivnice, Daniel Kolář, to je Holešov, Josef Maruška, to je Holešov, Josef Trvica, Sokol Nový Hrozenkov, Kuček, to je Holešov. Rozhodčími této skupiny budou pan Boží Bojko Spoš, střední rozhodčí. Posledně budou zastupovat Michal Janíček, pardon, Slávka Lepíková a Jakub Barteček. Předávám slovo střednímu rozhodčímu. Závodníci, pozor! České rozpírání, nazdar! Zdar! Pravou bohu pro rozpíčovýho